Čau lidi, zdravím vás tady u sebe na Instagramu. Chtěl bych se vyjádřit k jedné věci, kterou jste nejspíš zahlídli. Jedná se o mý dva kamarády Domču a Bíťu, kteří před nedávnou dobou nahráli Instagram storyčko, který bylo dost proti mně. A proto bych si ho chtěl rozebrat. Lidi, já asi ještě před týdnem vozil Domču a Bíťu, kam potřebovali, nechal jsem je dokonce spát u sebe doma a nemyslím si, že bych se k ním choval nějak jinak než předtím. Každopádně moc videí nevycházelo a přišlo mi, že už nemají moc zájem o to natáčet, že jim jde spíš o něco jiného. Tak jsem si říkal, že to uděláme tak, že budeme natáčet prostě sami, budeme chodit jenom všichni, co natáčíme, protože oni tam občas zvali jiný lidi, kteří zrovna netočili, takže jsem chtěl, aby jsme točili já, Kája, Domča a Víťa. Tohle z toho si myslím, že se klukům vůbec nelíbilo, ale nevím proč, protože pokud by jim šlo opravdu jenom o videa a o to bavit prostě lidi, tak to pochopí. Jenže kluci tohle z toho vůbec nepochopili a místo toho, aby opravdu začali normálně natáčet se mnou, tak se naštvali, odešli, řekli, že končí, takže já jsem proti tomu problém neměl. Tak nevím, co potom znamenalo to jejich storíčko, kdy vlastně nahráli, že já jsem je chtěl přec. Bylo to úplně poslední den, kdy jsme si měli říct, že končíme. Já jsem si myslel, že si normálně promluvíme jako normální lidi. Jenže kluci mi stoupli před auto a udělali z toho na Instagramu, jakože já jsem je chtěl přec. Což už samo o sobě mi přijde totálně ubohý. Jo, na to, že jsem je vozil prostě tím autem ještě před týdnem. Bohužel stalo se to tak, takže kluci už skončili, já proti tomu nic nemám, já si najdu jiný lidi, kteří budou chtít natáčet na rozdíl od nich a rozhodně i oni, pokud chtějí točit nějaký vlastní videa, tak jim přeju hodně štěstí, ať to zkusí. Domča si založil teďkon kanál, přeju hodně štěstí. Každopádně lidi, nemusíte se vůbec bát, že by na mém kanále nevycházely nový videa, já rozhodně budu točit dál, snažím se teďkon do toho dávat ještě větší maximum, bude na to dokonce i větší rozpočet, takže rozhodně čekejte a už brzy představím svůj nový tým, který bude plný energie a rozhodně natočíme plno videí. Tak jo, já si myslím, že tohle je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěl říct. Já z toho rozhodně nedělám žádný velký halo, prostě kluci skončili, nedá se nic dělat, ale rozhodně já nekončím. Tak jo, mějte se hezky a čau.